Milan Chvalina z Hoštky u Litoměřic založil v roce 1990 rodinnou firmu Chvalis na výrobu hydraulických systémů. Chtěl tak rozvíjet obor, v němž pracoval a který mu byl zároveň koníčkem. Dnes jsou jeho hydraulické systémy v elektrárnách, dieselových lokomotivách, kolejových vozech a mnoha dalších výrobcích. Já jsem předtím pracoval v severočeských papírnách Štítí, kde jsem pracoval jako technik na údržbě papírenských strojů, hydraulické, pneumatické, mazací systémy a tak nějak ten obor mě velice bavil. V té době před revolucí teda jsem měl i množství zlepšovacích návrhů různých, takže vlastně plynule jsem vlastně přešel do soukromé firmy, tenkrát ještě na povolení Národního výboru, vlastně neexistoval živnostenský úřad. Během 28 let vybudoval spolu se svou manželkou firmu se 110 zaměstnanci a obratem 240 milionů korun. Mám velkou radost, že jsme vlastně se dostali z úrovně firmy, která zabezpečovala servis, vyrostla vlastně na servisu, na údržbě hydraulických, pneumatických a mazacích systémů, tak jsme se dostali do oblasti, kdy jsme sami začali vymýšlet si nové systémy na klíč pro zákazníky a vyrábět hydraulické agregáty, systémy, takzvané, dneska se tomu vznesně říká integrátor. Kromě toho má společnost 5 poboček po celé České republice a vlastní školící centrum. Pokud bych si měl přát, tak bychom rádi rozšířili ještě naše pobočky, které máme v České republice, i možná třeba výhled na Slovensko. Samozřejmě musím zmínit naše stávající školící středisko. Rádi bychom tohle i rozšířili směrem na střední a vysoké školy, kde bychom rádi navázali nějakou užší spolupráci a předali zkušenosti mladým. Společnost s ručením omezeným Chvalis získala za rok 2018 titul Český lídr Ústeckého kraje.